Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 59, 32, 23, 76, 3, 69, 60, 13, 67, 28, 4, 18, 22, 61, 38, 25, 12, 51, 30 a číslo 65. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 1, 8, 3 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.